Čaute ľudia, ja vás zdravím u nového videa. Volá sa to Murder Mystery 2. No tak ideme. Haló. No, ja nemám oprávnení, abyť... odmýchl deti, ktoré by mohli plakať. Sem jak chvíľa spektovať. Dobre, pridám svoj astronautský klíč k vesmírnej rakete. Vypadá to jak dřívko od nanuku. Ale není! Tohle sem kdysi používal na otvírání dveří cizích aut k přespání. Samá špatná rozhodnutí. What? Čet veliteli. Dokud nenastane druhá část s pláčem. Tolik se toho
Wrocławskiej. To jeden z Brazylna, kruk, a ten wracacz z ekskursy. To jest kores, kores nas Czech. Na tą stronę mam polizatko. Panie, o jest sześć nogi. To nie um, siostrę, Cido. Mam diabans nas ochrani od odpornych mimo ze ścianu. Jeśli ja tam na ogenę zniki, tak dostaną wielką pochwałę. No to le! Jakby to dla mnie upojedniczyła plan. Chcieli ty masz mieli ochrance od tego, bo co chcieli oni? Ne! Po czeski, zielona rzeczka. Ten gryś mnie ogromnie idzie, bo on wyszukuje prożarówki. No idziemy. Idziemy. What? Nikdy jsem neviděl to.
Armandu, nejedl jsem topinky, neposlal jsem s Natrou blým bratránkem. Pamatujte se, Peltery. Jo, i když nemáte trénink a měli jste emočně stabilní, tak nějak věřím, že nás zachráníte. Hezky jsme si to povídali. Nikdy jsem nepochopil, kde je Evropa a proč recykluju, o co vlastně jde. Blíží se náraz. Rád jsem tě poznal, kamaráde Mikey. Díky dítě a tobě taky. To byl slavý scénář. Když nemáte